dojatá, že můžu natáčet toto video na podporu ukončení projektu Ženy ženám. Jmenuji se Katka Juřinčáková a projekt Ženám byl na počátku mojí velké transformace. Já jsem v roce 2012 v lednu porodila svého třetího syna a proběhlo v mém těle něco velkého. Už jsem prostě nemohla dělat věci, které jsem dělala do té doby. A tehdy se jí otevřel online projekt Ženy ženám. A já si pamatuju, že jsem byla jako houba, že jsem nasávala všechny ty informace a zásadně to ovlivňovalo můj přístup k sobě. Dozvídala jsem se o tom, co to je cykličnost, co to je vědomá menstruace. A protože jsem byla tak nadšená tady z těch všech informací, tak jsem se taky rozhodla přidat svůj kousek do skládačky. A rozhodla jsem se vytvořit projekt Přirozená antikoncepce. A i na úplném počátku projektu Přirozená antikoncepce stála Alice Kirš, projekt Ženy ženám a lektorky z projektu Ženy ženám. A mně to přišlo jako neskutečně zázračné, že opravdu jsem dostávala nezištnou podporu tomu, aby se ten projekt vytvořil a aby se mohl šířit mezi další ženy. A já jsem velmi vnímala, že pokud my ženy si pomáháme, podporujeme se v tom, co opravdu skutečně dělat chceme, tak se začnou dít velké věci a velké změny. Teď jsme na konci projektu Ženy ženám a já jsem měla tu možnost s Alicí začít spolupracovat jako jedna z lektorek klubu Ženy ženám. Měla jsem možnost zažít také živá vystoupení a být i jednou z přednášejících na živém vystoupení. Byly to všechno pro mě velké zážitky, věci, na které ráda vzpomínám a někdy jsem až dojatá, že opravdu tento projekt končí. Projekt, který byl takovou velkou ženskou vlnou v České republice, který oslovil tisíce a tisíce žen a jsem naprosto přesvědčená, že změnil mnoho životů. A moc bych si přála, aby stejně jak tento projekt transformoval na začátku, když ho Alice pustila do světa a celou tu dobu, kdy fungoval, aby tu svoji transformační sílu uskutečnil i na jejím závěru. A věřím, že to možná bude to nejsilnější, protože pustit projekt, který je funkční, který vydělává, který oslovuje, který inspiruje, který mnoha lidem dává velký význam, protože cítím, že už mě duše volá jinam, že moje tělo potřebuje něco jiného, je velmi silné a velké rozhodnutí. A já jsem nesmírně hrdá na to, že Alice opravdu nastoupila cestu svojí duše. Protože každý z vás, kdo to zažil, ví, že ve chvíli, kdy nastoupíte tuto cestu, už není možné jít proti sobě, už není možné dělat věci tak, jak vám neslouží. A že už potřebujete dělat všechno tak, abyste věděli, ano, já to takhle potřebuji a takhle tohle mě vyživuje. A i když něco funguje, tak to neznamená, že vám to dělá tu radost a že přišel ten čas všechno pustit, ukončit a jít novou cestou. A tohle dokáže málo kdo. A já jsem přesvědčená, že tím, že to Alice dokázala, že naslouchá tomu svému tělu a volání svojí duše po změně, že tím znovu dokáže inspirovat obrovské množství žen. Protože jsme v období, kdy nám celé univerzum posílá podporu ty změny uskutečnit, ukončit to, co už je nefunkční, ukončit to, co nám nepomáhá a začít něco úplně nového. A já nám všem na té cestě přeju hodně síly, hodně lásky a hodně radosti. A jak se orientovat podle toho, že je to skutečně naše, jednou mi přišla taková zpráva, je potřeba, aby to bylo jednoduché, aby tam nebylo jako víc úsilí než té radosti, kterou z toho máme. Takže to je něco, na co se můžeme, podle čeho se můžeme orientovat na té svojí cestě. Děkuji vám
a přeju projektu Ženy ženám i na závěr, aby byl transformační.